Takže nazdar, vítám všechny u mého videa, kde vám vlastně ukážu, jak jednoduše v levelu 30 si vydělat nějaký peníze. Jsme tady na louce, stačí mi do mě základní výbavu, mám tady i FMS-ko, jak věci mám prostě úplně fakt k ničemu. Důležitý, hrozně důležitý, abyste měli zlodějky a pláště. A ještě tady ty lahve z jeden, který normálně si koupíte u obchodnice. A nesmíte se vlastně FX pít na level 31, jinak to bude padat hůř. To je vlastně můj drop. A jde si tady celkem vydělat, takže přes plášť si neženete skupinku. A proč já bych prostě do nich umlátil, protože všech tady bude více, dát smereš meče, prostě zabíjet. Vážně si musí dávat pozor na ty XP, protože když neženete takový dvě skupinky, tak už ten level v pohodě můžete mít. Tak a proč tady vlastně budem dropat, já si to přihlídnu. Dobrý. Takže hlavně dropujem tady proto, že tady padají koňský nebo jezdický medaile, pruty jak jednomilionový, prostě všechny až do 2 milionů. Potom tady padají hodně požehnaný pergamení, těch mám už 19. A tady kuličky pro mě, to je to nejdůležitější, co tady padá. Mám synu dvěkýho poddanýho, to je vlastně tady tento. A jedna se prodává za 20 milionů. A tak si prostě můžete vydat. Hlavně, vážně připomínám to znova, abyste se nevyexpili. A vždycky pořádně tady prohlížejte, protože si mě, tady mám pergamen, protože se mi hodněkrát stalo, že jsem tady zapomněl prostě důležité věci a pak mě někdo ukradl. Tak, dobrý. Vždycky vyzabím třeba skupinku tady. Naženu všechny odsaď, tak je vyzabím. Ještě tady padá jantar, který jde prodat za milion. Ten pergamen jde prodat taky tak za ten milion. Tak. A teď do mě jde brutální lukostřelec. A ne, potřebuji, aby z něho něco padlo, tak a zabiju rychle. Z nich padají FMS-ka. A tady čepel z krevele. Vlastně dají toto. A to v levelu 30 je dobrý, když to máte z bojového koně. Takže nic. To je vážně prostě úplně začátečnický. Plus o vydělávání mám dropa z Metinlandu, který je prostě lepší, líp se za něj vydělá samozřejmě. Jestli chcete, tak za něj můžu natočit další video, ale no prostě napište, jestli byste chtěli z dropa, protože za něj se vážně vydává mnohem líp. Zase jenom pro začátečníky. Tak. Doporučuji nedropovat hlavní postava, toho dropa si prostě udělat nějak vedle. Je na to dropování dobré ještě Sura. To dropa si udělejte prostě nějak vedle, protože z hlavní postavu se ono budete dál expit. A byste už potom nemohli vůbec zdropovat. Tady padla medaile. Mě to zabijím. A pergamen vedl se rozhodně hodil kusně, protože tady mám už 20 na pergamenu a s tím můžete vylepšovat tady ty zbraně bez toho, aby vám rupli. Vlastně když to na to použijete, tak vám ta zbraň nerupne. Tak zabiju poslední skupinu a už to si vypnu.
Tak pokud se byste chtěli na cokoliv zeptat v komentářích, tak se zeptejte. A pokud byste chtěli to další video, z dalšího dropa, tak napište. A zatím zdar.